skupina, která se jmenuje Astner Svítojf. Ukázání z rakouského města Asten. Byla založena v roce 2014 a má 14 členů. Přivítejte prosím rakouskou skupinu Astner Svítojf. Pojď je, až přijde blíž. To natáčí, ne? Halo. To je Krumlovský, ten by nám mohl rozumět. A jsou na trati rakouská skupina Astner Svítojf. Jejím zakladatelem je Jürgen Schmidt. Umístě? Tahle skupina pořádá vlastní a místní oblíbený Krampuslauf v jejich rodném A městě. umístě? Hele, A tady účastní si se to můžeš pauznout a pak zase pokračovat. Jo? Je to skupina, která už se v tomhle odvětví pohybuje přes 10. Dělá boží, no. Jsme tenkrát jako děti jednomu čempovi upálili oko. Dobrý. Natáčej. Hele, budeš taky fotit, nebo co? Ale to teďka natáčí. Nemusíš všechno. Astner Svítojf je na cestě a v patách jim vyráží skupina, která se jmenuje Wolfstána Voigtkrampal. Nahoru lidi. Ale ono. Hlavně. Nebojí a musím říct, že jsem moc rád za rozhodnutí dneska ráno, kdy jsem se rozhodl, že si vezmu hnědé bezpečnostní spodní prádlo, protože tahle parta vypadá, kdyby si nás odnesla někam, nejradši všechny, co tady jsme. Wolfstána Voigtkrampal je schopný. Pořádají vlastní výstavu Krampus, se to také každý rok 5. ledna. Hele, ten je krásný, hele. Čarodějnice. Jo. Německá skupina Wolfstána Voigtkrampal. Za libých zvuků písněvok na trasu vyráží Heiselmauer Kolofen. Je to skupina z rakouského města Puchberg a Schneeberg. Tato skupina byla založena v roce 2000, je hrozně rádi používají. Aktuálně mají úplně nový masky od řezbáře Martina Reutera z Rakouska. A to je vlastně úplně první publikum. Na začátku okruhu už je připravená skupina, která se říká Harchtrenka Urprasta. Zakladatelem téhle skupiny rakouského Harchtrenk je Filip Köpfner, který dbá na dodržování zvyků a tradice Krampus. Tady to bude velice dobrý přátel. Nahoru. Nahoru, aby bylo vidět obličej. Masky mají od řezbáře Antona Waltla. Jsou to masky Johnny Maskem.
bezpečí. Ale jak já to vidím tady odsud, pro ně to zas až taková překážka není. Viktorka to všechno natáčí, ona nám to pak pošle, viď? Jo, Skupinu krampusáků, který se sem sjeli z několika zemí Evropy a společně vytvořili největší krampus akci v České republice. Martina Reutera a obleky jim šije Markus Sturm. Mají také ještě druhé na rounačce až do poloviny před chvilkou vyrazila. Ten je obrovský. Krampus laufu v Českých Budějovicích. A my pokračujeme v Krakovíče, protože vedle mě už se rozbíhá skupina Die Stolteifen. Musíš taky už udělat, jakože se Stádlera, Masten a kožichy jsou od Moses Van Stuben. máš ho? Die Stolteifen, který po obrovského okruhu, který je tady na Českobudějovické výstavišti, organizátoři Krampus laufu připravili. Podle přesného harmonogramu by se to všechno stihlo, abyste to všechno viděli. Další skupina, která pomalu už tu vyráží, je skupina, která se jmenuje Hetzendorfer. Můžeš mě vyfotit? Můžeme? Ta skupina, která No, protože já taky nemám. by právě teď nastavil rozsypávání to stejně se bude hořet. Jsou to tedy Benjamínci. Mají 10 členů a jdou do toho opravdu naplno. Nutno říct, že se postarali o originální vstup na začátek trasy tady na Českobudějovické výstavišti. Hetzendorfer, Feuerteufel. To máte. Pozdě. Je tady na čase přivítat skupinu, která bude z České republiky dokonce Budějic, je jejich název jako napovídat. Přivítejte skupinu. To
Takže se složilo dohromady, sešlo se několik jiných zkušených členů a vytvořili si svoji vlastní skupinu s názvem Krampus Budweis. Bojím! Jo, tačku mi bere! Tačku mi bere! A současně i zakladatel skupiny Krampus Budweis. Ale víš, co mají těch chudek? No. Účastní se mnoha především Čechách, ale taky v zahraničí. Dokonce konají dobro a navštěvují různý charitativní akce. Česká skupina Krampus Dejte, no posun, dejte, Hostý ročník Krampus Laufu tady v Českých Budějovicích je v plném proudu. Tady na výstavišti se to pořádá letos po třetí. A nutno říct, že ten prostor je famózní a pro akci tohoto typu je obslovený. Doufám, že všichni vidíte dobře, protože k vidění toho bude ještě opravdu hodně. Vačičku. To už je pamatuju z Loňska. Já nevím. Nášo. Pokračujeme dál. Jdeme do druhé dekády skupin, které se nám představí tady na Českobudějovickém výstavišti. Skupina, která vyráží na trať, je z rakouského Salzburgu a jmenují se Zoe Steifen. Jo, pojď. Já to viděl. Jestli to něco takhle odkryl. Tak to mělo být, jestli to něco takhle odkryl. V roce 2022 založil ji Christoph Jungholz a aktuálně má 17 členů. Jejich masky si vyřezává oblíbený řezbář Martin Royer. To je skupina Zoe Steifen z rakouského Salzburgu. Máš tolik. Ale mě velký jak ty. Bez varování na trasu vyběhli Teufelsorde, který doslova založil Tomáš Schwarzenegger. Aktuálně má skupina 16 členů a byla založena před 6 lety, tedy v roce 2019. A šem půjde. Jasno, to ne? A šem půjde. Jsi pokakaná. Dále horda krampusáckých čertů. To na začátku slušně rozpálila. Asi, aby byly vidět ty ručně šitý kožichy, který jim vyrábí Albert Felsberger. Tak já už dneska Je to skupina Chceš, abych natáčel? Jorgen by tak jo. Salzburg. Nebo chceš sama? Tak natáčej. A furt mi to sundávaj. Chceš natáčet? Nebo... Tak natáčej. No jo, paráda. Paráda. Na trasu 8. ročníku Krampus Laufu jsme vyslali už tucet Krampus skupin z Čech, z Německa,
skupina, která byla založena v roce 2020. Skupina, která má aktuálně 14 členů.